Připravte se. Pozor. A odstartovaná Příčná a Rouny. Máme to ve vodě všecko, Rouny rychlejší. Tohle Příčná 9, cestu 10. Věřím, že ta mašina Příčný ještě stále sílu má. A oba pokusy platné, takže 16. Počkám, až to tady ještě dotrápí. 6:42 vlevo a platný čas pro Příčnou. 17:86 je platný čas Rodeo.